Dobrý večer, vážení diváci. Je úterý, krátce po 9. hodině a je čas na politickou debatu. A těch témat, která budeme řešit, bude hodně a určitě to budou ceny a určitě to bude energetika a určitě to bude Andrej Babiš, určitě to bude Miloš Zeman a další a další. A já vám představím mé dnešní hosty. Lukáš Otic, představitel TOP 09. Dobrý večer. Dobrý večer. Jste bývalý místopředseda TOP 09. Tak, paní Magdalena Davis, jediná dáma dnešní debaty, za což jsem rád. Jak to máte? Spolu předsedkyně strany Zelených. Přesně tak. Děkuju za pozvání. A Michal Šmarda, předseda ČSSD. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak a teď první věc, na kterou jsem se chtěl zeptat, jo. Energie, nebo fialovné, nebo takhle. Jo. Já jsem poměrně jako s úžasem sledoval vývoj věcí. Jo. Minulou středu ministr Jurečka, já jsem na to čekal, bylo to v 9:30 večer nebo takhle nějak, skončila vláda a oni šli Jurečka, Rakušan a Fiala na tiskovou konferenci a tam teda ohlašovali 5000 přídavek rodinám s dětmi. Ono to bylo takový jako komický, protože řekl to Jurečka, Rakušan říkal, že to zasadí do kontextu a Fiala to ještě zasazoval do většího kontextu. A jedna taková zvídavá novinářka ze CNN Prima News se optala, pane Jurečka, a tak jako nečekaj. Prosím vás, a je to milion té hranice příjmů, pod kterou se vyplácí těch 5000 příspěvek hrubýho nebo čistýho. A ministr Jurečka se tam stoupá, říkal tak nejistě, no, podle toho, co jsme schválili čistýho. Tak mně se to pak vrátilo. V neděli si to rozmyslel, že to bylo hrubýho, ale mezi tímto ministerstvo práce a sociálních věcí dalo na web, že to je čistýho. Jo. Tak teď jsou dvě varianty. Buď to netrefil, že si to nepamatoval a pak je nekompetentní. A nebo to trefil správně, pamatoval si to, ale pak ho přemluvili, ať to veme na sebe, tu chybu, že je z toho moc velký malér. Nic jiného mě nenapadá. Tak já bych to neviděl. Promiňte, že jsem na ten dlouhý úvod, ale... Já bych to neviděl tak černě, že pan ministr je nekompetentní. Tam došlo k nějakému jako asi menší nějaký dezinformaci nebo informačnímu šumu, který není dobrý, ale já bych jako se spíš bavil o tom základu. Vůbec jako plošný opatření, který já nejsem přesvědčený, že jsme v době, kdy na to jako máme náš stát. My jsme v tohle době, není kdy... plošný, jo. No víceméně je, protože to zasahuje tak velké množství rodin, kdy je víceméně je to plošné opatření, které jsme kritizovali, které jsme nechtěli, Babišovi jsme ho vytýkali, ale na druhou stranu je tady obrovský tlak od střední třídy, abychom něco udělali. No, takže já to na jednu stranu říkám, je to nepovedený pokus. Myslím si, že teď bude ještě doba na to v rámci legislativního procesu dotáhnout ty detaily, protože teď jsme ve stavu, že je to 5000 korun pro příspěvek na dítě při příjmu milionu hrubého, ale je potřeba to samozřejmě nejlépe navázat třeba na přídavek na dítě. Jo, aby opravdu to dostali ty, kteří to potřebují, ne ty, kteří to teď vlastně nepotřebují. No, víte, já jsem říkal dlouhodobě za A, že jsem rád, že tahle vláda vystřídala Andreje Babiše, tím se nebudu tajit, že to není útok jako protivládní útok, to ale jako neznamená, že za všechno budu chválit. A za druhé, že ten růst ceny tak jako prudký, tak to akceleruje, že to nějakou kombinaci adresných a více či méně plošných opatření asi bude vyžadovat. A teď se ukazuje, že to tak je. Akorát to vláda nechce přiznat. Nechce říct, jako je to plošné, ale ono je. Že? Je, de facto je, ale souhlasím no. Taky, já jsem duší konzervativist, pravičák. Opravdu ten, kdo potřebuje pomoc, kdo je ohrožený chudobou, o toho se musí stát postarat. O ty, kteří to nepotřebujeme, tak to určitě ne. A téma energetiky, paní předsedkyně, ono totiž na vaše slova většinou jako dochází, když se týká energetický jako záležitostí. Tuhle lapály Mariana Jurečku samozřejmě okomentujte také, pokud chcete. Teď jsem to dal do kontextu, jak říkal Rakušan s Fialou, že to dávám do kontextu, tak ona je to v podstatě lapálie. Jedna z mála věcí, na kterou jsem mohl jako viditelně vládu nachytat. Jo. Ale ty ceny energií opravdu letí strašně vzhůru. A já se přiznám, že to vlastně nechápu. Energie je dost na evropském trhu. Je strach z budoucnosti, co bude s ruským plynem, co bude jakoby s výrobou. Ceny jsou velmi, jak se to říká, volatilní, to znamená ty obchodníci, kteří nakupují na příští kvartál, na konec roku, tak už prostě platí strašně vysoké ceny. A to v době, kdy je energie jako dost. Jo. A to nedává logiku. Když je něčeho dost, tak ta cena nemá letět takhle nahoru a ona jako letí.
Já se obávám, že vlastně v tom současném kontextu to logiku dává, i když samozřejmě je to logika, která se nám úplně nelíbí. Ta část vlastně těch nákladů, o tom už bylo mnoho debat, je prostě nákladová v tom smyslu, že a už jsme se tady vlastně o tom bavili před několika měsíci ve chvíli, kdy Rusko začalo přesměrovávat část svého plynu do Číny a začala po něm být větší poptávka, tak vlastně, když je po něčem větší poptávka, tak prostě cena jde nahoru. Protože ve chvíli, někdo někoho přeplatí, jenom aby se zajistil za nějakou dodávku, tak prostě zvyšuje ty ceny logicky. Pak je tady samozřejmě ta velká nejistota, o které vy jste mluvil, a ta je zákonitá, vlastně napřed nastala v souvislosti s covidem, hned na to nastala v souvislosti s válkou na Ukrajině. Takže si myslím, že teď vlastně, když se dostáváme do situace, kdy se některé členské státy probudily v Evropské unii a zjistili, že měly prázdné plynové zásobníky a je potřeba je naplnit. A teď vlastně je potřeba je plnit, ale cena je hrozně drahá. Tak je to i právě proto, že vlastně všichni se snaží udělat tu samou věc a zároveň nebrat plyn z Ruska. Když jsme u toho plynu, tak ten problém elektrické energie, si to dobře chápu, že část těch jako uhelných elektráren byla předělána na ty paroplynový, to znamená, že a ty jsou zase závisí na tom ruském plynu. Když jsem říkal, že na vaše slova dojde, to jsem nemyslel jenom vás, ale jako zelené. Jo. Já jsem tady minulý týden v rozhovoru s Miroslavem Kalouskem a potom s Michalem Kocábem se znova vracel k vaší vládě, kde zelení byli. Byla to jediná vláda, kde zelení byli. Tehdy místopředsedou vlády byl Martin Bursík. Byli tam i další lidi. A mimochodem, tehdy Mirek Topolánek s Martinem Bursíkem prosazovali plynovod Nabucco, který měl vést do Turecka a k Kaspickému moři, což a v takovém případě by se to povedlo, tak bychom tento problém neměli. Evropská unie se rozhodla budovat plynovod Nord Stream, tedy do Ruska. Byla tam celá řada vizionářských věcí, které se teďkon ukazují, že tehdy neměly být kritizováni. To bylo jenom takové mírné pohlazení po duši nebo po straně zelených. Pane Šmardo, úplně stejný témata. Ještě mě tam zaujala jedna věc. Já nejsem odborník na energetiku, jo. Já nebudu přiznávat, že jsem odborník na úplně všechno. Jo. Já jsem takový televizní influencer, dá se říct, jo, který vrtá do politiky. Ale jestli jsem to dobře pochopil, tak my v roce 2017, když jsme u těch cen, a teď vyjádřete se ke všemu, co tady bylo, jo, jsme neprodloužili z nějakého důvodu smlouvu s Nory, kteří nám dodávali zhruba 25% plynu. A pravděpodobně v této souvislosti jsme se rozhodli nedobudovat plynovod do Polska, který je zase napojeno na Norsko. Takže jsme se sami přivedli do takové jako nepříjemné situace. O tom se jako málo mluví. O tom se málo mluví, protože Sobotková vláda odvedla poměrně dost velký kus práce na tom, aby právě ta propojka z Polska na jih byla vybudována. Bylo to připraveno a musím teda říct, že z nepochopitelných důvodů to Babišova vláda zrušila, ten připravený projekt, ten by nám dneska taky vytrhl ten z paty. A to, že ho nemáme, je další velký průšvih. Podobně jako to, že nemáme Nabucco, o kterém jste mluvil před chvílí. Ale obecně jsme se příliš málo báli toho, ještě se říkalo, že se staneme závislí na Rusku v tom plynu. A jakoby těch posledních 10 let, nejenom my, ale celá Evropa, se vlastně do té závislosti dobrovolně vydávala a nepracovala proti ní. A to já vidím jako největší chybu, která se mohla stát. Ještě se hodně mluvilo, že prý Sobotková vláda taky nedokázala jako zařídit dostavbu toho Temelína. Jo, což teda zrovna bych ji úplně nevyčítal já osobně. Já jsem jako známý tím, že to vzývání té jaderné energetiky, když máme problém teď a ono se možná za 20 let to nějak jako dostaví, úplně neuznávám. Ne, tak podívejte se, ono je vcelku jedno, co si o tom kdo z nás myslí, ale pokud se Česká republika rozhodla, že atom bude významnou součástí toho energetického mixu, tak prostě musí efektivně pracovat na tom, aby tu elektrárnu postavila. Protože nemůžeme se jakoby rozhodnout, že budeme atom využívat, říct, že to bude dokonce v jisté chvíli více než 50% naší energetické spotřeby a potom se tvářit, jako že se to postaví samo. To nejde. Na druhou stranu spoléhat na to, že atom vyřeší současné problémy, je nesmysl. No ne, to právě jde úplně mimoběžně. Čili atom je střednědobé řešení, ale krátkodobé řešení to rozhodně není a na tom krátkodobém řešení by se mělo velmi rychle začít pracovat a uznávám, měly by se napravit ty chyby. Za prvé prostě ten jako topolánkovský, jak jste to zjednodušeně nazval, projekt, jak dostávat sem
sem plyn ze zemí Blízkého východu a za druhé prostě pracovat na tom norském plynu. To je zjevné. Dobře pochopil, tak plynu je všude na světě dost. To znamená, spotřeba plynu zdaleka jako nedosahuje toho, co se jako vyrábí. Akorát je problém ta logistika. A my jsme prostě 100% závisí na Rusku. Víte, pane, ty si, ono to na mě působí, že na jednu stranu jsme plně řečí o podpoře Ukrajiny. Dokonce i tedy dodáváme zbraně a staráme se o uprchlíky. To nechme stranou. Jo. Na druhou stranu ty faktické propojení s Ruskem se nám odpojovat moc jako nedaří. Jo. Strategické zásobníky, pokud vím, jedny vlastní Němci, což je asi v pořádku, druhý nejbohatší Čech Karel Komárek společně s Gazpromem, na tom se, pokud vím, nic jako nestalo. Celá řada podniků je závislých na Rusku nebo přímo vlastněny Rusy, Vítkovice, Steel. Teď jsem tady zaregistroval, že let Kunovice byl prodán české firmě Omnipol, tak hurá, ale takovýchhle majetku nebo strategických podniků je celá řada. Škoda, jaderné strojírenství a mohl bych pokračovat dál a s tím se moc nic jako neděje. Já když si na to ptám, tak je řečeno, že na to není legislativa, že by se musela změnit jako legislativa. Pak jsem si uvědomil, že máme ministra pro legislativu, akorát já jsem o něm už dlouho neslyšel. Jo. Myslím, že se jmenuje Šalomoun. Je to nějaký advokát, myslím, od vás. Střebíče. Udělali ho ministrem a od té doby jsem o něm neslyšel. Ne, máte pravdu, jako nemůže se říkat, že teď je legislativní problém. Od toho je ta vláda, od toho je nová sněmovna, aby legislativní problém vyřešila, pokud nějaký je. A k tomu odstřižení od ruského plynu. Samozřejmě to by bylo řešení války. My musíme zastavit Rusku financování, jenže není tady nálada taková, aby jsme si prostě sáhli na náš komfort, protože co by to znamenalo zrovna u nás? No, ona dneska nebo zítra bude rozhodovat Evropská unie o té ropě, o odstřižení od ropy, ale pokud Evropská unie se nedokáže shodnout na té ropě, což je nahraditelná věc, tak nepochybně se neshodne na plynu už ani náhodou. Jo? No, to teda takhle vidím já naprosto laicky. Jo, ještě druhá věc, ta ropa, myslím si, dodávky a vůbec jako transport je mnohem jednodušší než plyn, protože ve chvíli, kdy my se odstřihneme, když to řeknu laicky, od trubek z východu, tak jak je sem dostaneme? LNG nemá řešení, protože nemáme dostavené terminály. Jo, na tom se samozřejmě pracuje, ale to je otázka jako několika let. To neuděláme ze dne na den a mezi tím posíláme peníze Putinovi na zbraně. Že? Na to trošku reagovat. Jako, jasně, já souhlasím s tím, že Česká republika zaspala. Zároveň si musíme říct, že vlastně za dobu prezidentství Miloše Zemana tady vlastně systematicky docházelo k podporování ruského vlivu, ať už oficiálně nebo neoficiálně, veřejně nebo tajně. A vlastně docházelo k takovýmu jako navyknutí si toho, že to je vlastně normál. A teď s překvapením zjišťujeme, že vlastně tyhle ty struktury, včetně různých ruských společností, jsou prorostlé do české struktury. A ačkoliv základní listina práv a svobod nám říká, že stát může legislativně opravit, kdo vlastní co v naší republice, tak jsme to z nějakého důvodu ještě do dneska neudělali. Víte, ještě jedna věc, jo, to pohlazení po duši zelených, jo, Martin Bursík a spol. Já tady každý týden mám rozhovor s Michalem Kocábem, který za vás byl ministrem pro lidský práva. Já jsem minulý týden říkal, že je mi líto, že nemáme ministra pro lidský práva. Jo, ono to bylo v kontextu, a teď možná budu vypadat jako úplný pravdoláskař, jo, ale ono to bylo v kontextu toho, co se stalo minulý týden, to, co řekl Dominik Duka, ale ono tady totiž vypadá, že ono to má hlubší smysl. Jo? Pokud Miloš Zeman prosazoval tu ekonomickou diplomaci a já za sebe sebekriticky říkám, že jsem také podlehl. Snad jsem včas prozřel. Už je to 3 roky, co jsem na Hradě nebyl, ale prosazoval ekonomickou diplomaci a ty lidský práva necháme tak trochu být. Asi ty nejkřiklavější případy budeme kritizovat, ale ekonomická diplomacie je důležitější než lidský práva. Mluvím o Číně, mluvím o Rusku. A teď se ukazuje v plné nahotě, že se to prostě strašně nevyplácí. Protože pokud někde jsou programově vládně porušována lidská práva, tak dříve nebo později to má katastrofické následky, včetně té ekonomiky.
Já jenom, jestli mohu k tomu říct jednu věc. Jsem chtěl nahrát zeleným, ale... Já jsem na to chtěla reagovat, ale já dám slovo panu Šmardovi, on nemluvil. Určitě jste dáma. Ne, prosím, počkejte, paní předsedkyně, pan Šmarda mluví vždycky dost. On se těžko od slova oddaluje, ale vy jste taková jako pokorná, tak jestli můžete zareagovat a pak pan Šmarda. Já jsem vlastně jenom chtěla vyjádřit svůj naprostý souhlas s tím, že vlastně to nevidíme jenom od Ruska, vy jste zmínil i tu Čínu, ono se to tady vlastně jako dlouhodobě děje, nejenom samozřejmě v České republice, ale na různých částech, jak vlastně evropských zemí, tak celosvětových, hedvábná stezka a podobně, vlastně ten vliv tak jako prorůstá do struktur, ve kterých se normální člověk neorientuje, ale pak ve chvíli, kdy se najednou ukáže, že je někde nějaká krize, tak se zjistí, co všechno vlastně už se mělo stát a nestalo z těch důvodů. Pardon, máte slovo. Určitě ne, já bych jenom nepřeceňoval to, že Miloš Zeman měl tady tu politiku ekonomické diplomacie a jeho vztahy s Ruskem a s Čínou. Prostě ten problém je celoevropský, možná, že je u nás hlubší, ale nicméně ten problém té závislosti na Rusku. Kdyby to byl problém České republiky, tak by se v rámci Evropy ještě v celku snadno vyřešil. Ten problém je v tom, že tomu podlehlo Německo, podlehla tomu Francie, podlehli tomu klíčo a fakticky tomu v jisté chvíli podlehla celá Evropská unie. A víte, v čem je problém? Že pro Rusko je nejdůležitějším vývozním artiklem ropa. Pro jejich příjmy je nejdůležitější ropa. Pro Evropu ale ne. Pro Evropu je nejdůležitější import plynu, což pro Rusko zas ekonomicky není tak zásadní. Nicméně Putin moc dobře ví, že je to ten žolík, ta karta, to ESO, které drží v ruce, tak to používá. Neříkejme tomu, že problém s ruským plynem vyřešíme tím, že se zbavíme části svého komfortu. Tady nejde o žádný komfort, tady to je samotný základ české ekonomiky. Pokud bychom neměli ten plyn, tak se propadne české hospodářství o 20% a v zásadě nebude mít většina měst čím topit. Jo, takže to není úplně legrace a samozřejmě tady řešení je, že musí skončit ta válka. Řešení je, že Evropa musí postupovat jednotně, musí najít jednotný postup pro nákup těchto základních komodit. Nemůžou se jednotlivé evropské státy obcházet, ať už jsou to Němci nebo Maďaři. A zároveň musí zesílit ten jednotný tlak na Rusko, aby ta válka skončila. My prostě se tady jakoby směřujeme s tím, že ta válka tady bude navždycky. Ale to prostě to je naprosto nepřijatelná věc. Ono to vypadá. To je nepřijatelné. Určitě, ještě zareaguju na pana předsedu. Samozřejmě jako nejde jen o komfort, jde i o ten průmysl, ale z nějaké části jde ten plyn nahradit opravdu z malé části, pak musíme spoléhat na solidaritu Evropské unie, ale já bych se chtěl jako připomenout taky to, že nešlo jenom o Miloše Zemana, který kopal za Rusko, jak se říká, ale i vláda, vlastně, v které jste byli s panem Babišem, no tak váš pan bývalý předseda, pan Hamáček, jeho cesty tajného agenta jako pro Sputnik, nahrávání jsem bál, že to dneska nebude. Tak jenom aby se na to nezapomněl. Děkuju, pane Otesi. On pan Šmarda, když sem přijde, tak já mu to vždycky napálím. A on už je na to trochu alergický, že jste to udělal vy, ale je to jako pravda. Jo. Aby jsme jenom neviděli toho zlýho Miloše Zemana, který jakože neměl vliv na sociální demokracii a na Babiše měl. Jo, svým způsobem spoluřídil tu bývalou vládu a bohužel jsme se dostali tam, kam jsme se dostali. Svým způsobem zaplať pánbu za to, že ta kauza s Vrběticema přišla minulý rok, protože my jsme do té současné letošní situace vstupovali s docela vyčištěnou Českou republikou od ruských agentů, kdy vlastně minulý rok ta vláda, o které teď tady se bavíme s určitým respektem, České republiky fakticky odsunula téměř celou ruskou agenturní síť, která byla teda v diplomacii. Samozřejmě nebavíme se o té agenturní síti mimo diplomacii. Otázka je, jestli je to navzdor Janu Hamáčkovi nebo díky Janu Hamáčkovi, to už se asi nikdy nedozvíme. To víte, ale stalo se to. Jo, já říkám, že bylo to takové štěstí, neštěstí, že se to stalo loni, protože kdyby s touhle docela dlouho budovanou agenturní sítí jsme vstupovali do té letošní války jako Česká republika, tak by ta situace tady byla ještě mnohem horší. On to tady padlo, jo, že Miloš Zeman byl jaksi součástí vládní koalice. Já jsem dokonce přesvědčen o tom, že vládní strana Hrad ovládala podstranu ČSSD, tehdy ovládala tolerující KSČM a faktická koalice byla mezi Andrejem Babišem a Milošem Zemanem. To jenom tak jako na okraj. Miloš Zeman teď říká, že Rusko páchá jako zločiny válečné, taky ničí svoji zem na dlouhou dobu reputačně, ekonomicky, společensky a tak. Akorát já nevím, jestli mu mám věřit, jo, protože u mě v televizi Miloš Zeman řekl, že agenti BIS jsou čučkaři.
No, že to řekl mně. Bylo to období, na který pyšný nejsem, ale nestydím se za něj. Jo, řekl to u mě v televizi. Po sedmý vláda navrhuje Michala Koudelku jako generála. A Miloš Zeman mu dlouhodobě vyčítal, že v těch zprávách bezpečnosti informační služby se mluví o ruských agentech a ruských čínských a čínských agentech. A říká, protože jste žádného nechytli, tak lžete a proto vás neudělám, pane Koudelko, generálem. A když teď on otočil v tom Rusku a znova nejmenuje Koudelku, tak tomu já rozumím. Já myslím, že jste na to kápnul. Já myslím, že to je důkaz o tom, že ten obrat je vlastně jenom PR-ová věc a ve skutečnosti, kdyby to byl prezident, kterému opravdu jde o to, aby se soustředil na zájmy své země, tak první, co by udělal, by byl řekl, já jsem se zmýlil. Tady vlastně pan Koudelka nám to říkal od začátku, kolik je tady agentů a my mu teďka dáváme tu důvěru, protože prokázal, že se jí zaslouží. Pokudem říká se, že největším problémem pana Koudelky není ta zpráva o těch agentech, ale to, že nechal odposlouchávat okolí pana prezidenta. To si umím představit a Miloš Zeman není člověk, který by, když se na někoho naštve, tak který k jeho škladům by patřilo to, že rychle odpouští. Jo. Takže to, že ten jeho vztah s panem Koudelkou není zdravý a že se jako, že to nefunguje tak, jak by to v normálním státě vztahy mezi politiky a tajnými službami měly fungovat, to je zjevné a byli jsme už v minulosti svědky toho, že to bylo někdy až komické, prostě nebo tragikomické, jak se ty přestřelky mezi Hradem a tajnou službou. Nicméně, abych se pana prezidenta v jedné věci zastal, tak já mu ten obrat věřím. Podle mě je ten obrat upřímný a podle mě on prostě skutečně byl tím jednáním pana prezidenta Putina jakoby velmi překvapen a prostě ho naštval. Víte co, já si vzpomínám na Alexandra Dubčeka, když se mluvilo o Alexandru Dubčekovi a já jsem si na to vzpomněl, když Miloš Zeman měl ten projev, jak když v roce 68 na nás zautočili ruská vojska, tak Alexandr Dubček, když seděl a říkal, jak jste mi to mohli udělat? Jo, a nemohl tomu uvěřit. A já jsem měl velmi podobný pocit. Zkrátka, já jsem přesvědčen, že Miloš Zeman si to nedokázal představit, že věřil, že Vladimír Putin je racionálně uvažující obchodník v uvozovkách a tenhle ten zvrat a to, co jsme si nedokázal někdo v Evropě v 21. století představit, tak si prostě ještě 20. února nedokázal představit ani Miloš Zeman. A to, že se to stalo, tak ho prostě šokovalo. Jsem o tom přesvědčen, že to tak je. Víte, já jsem přesvědčen o tom, tím ho nijak neomlouvám, jenom to vysvětlím. Já jsem přesvědčen o tom a natolik jsem Miloše Zemana poznal za ty dva roky, co jsem tam jezdil, že do těch politických věcí a názorů si skutečně mluvit nenechá. Ale naprosto zásadní věc je, že to jeho okolí si nechá dělat, co chtějí. Nějaký nereguluje a bere to na vědomí a bude je bránit. A to, že zneužívali ten úřad prezidenta, včetně komunikace pravděpodobně s ruskými státními složkami, skartace dokumentů, teď jsme viděli nějaký veřejné zakázky v Lánech a tak dále. Tato samozřejmě Miloš Zeman odpovědnost má a v tomhle tom směru se nějak jako nezměnil. Proto jsme tento téma přesně, nějak otevřel. No. Přesně tak, to jenom jsem chtěl doplnit, že sice souhlasím, že možná byl prezident Zeman překvapený z útoku na Ukrajinu. Ale jeho postoj je ryze pragmatický. On by nebyl schopen ustát před veřejností, pokud by řekl něco jiného, než řekl, ale pak jde o ty činy. Jedna věc je něco říct na tiskovce, druhá věc je přesně pan Koudelka a další jeho okolí, který prostě stále je velkým spojencem Ruska, akorát to nekřičí tak moc do světa jako předtím. A můžu teď politický preference téma. TOP 09. Já jsem tady na začátku kritizoval, že mi nepřijde, nebo je takový nelogický, jak jsem chtěl říct, přijde zvláštní, to jsem se zadrhnul, pak jsem chtěl říct, nepřijde normální, což jsem se taky zadrhnul, že je to moc ostrý. Ale je to takový zvláštní, že vaše předsedkyně se stala předsedkyní poslanecké sněmovny. Předseda koaliční strany obvykle bývá ve vládě, jo, protože tam může prosazovat tu stranickou politiku. Předseda poslanecké sněmovny by měl být aspoň trochu nějak pro všechny ty poslance. Vždycky je to samozřejmě člen nějaké politické strany, protože tak je tam zvolen, ale u předsedy poslanecké sněmovny být současně předsedou koaliční strany je takový jako neobvyklý. Nevrací se vám to trochu, že pro lidi je ta předsedkyně takový trochu ceremoniální funkce nebo ta? Tak já jsem přesvědčený, že soudit z jednoho, dvou průzkumů
vlastně v tuhle chvíli. No právě, to jako, to 09 na tom není úplně. A je to opravdu nějaký jako věštění z křišťálové koule. Já aspoň co nasávám samozřejmě atmosféru uvnitř strany i mezi lidmi teď před komunální kampaní, tak ta situace není horší. Spíš nás berou jako součást koalice Spolu. Víceméně nám i tleskali za pana Fialu, který není náš člen, že jo, je to náš premiér. A myslím si, že to je jenom nějaký jako chvílkový výkyv, který se bude do budoucna zase vracet zpátky, kdy budeme růst. My jsme měli, jo, před volbami řádově nějakých kolem 7%. Myslím si, že postupem času 7 a více procent bychom se měli dostat. Jo. Zelení, vy jste jako v tom roce 2007 dosáhli 5,6% a byli jste ve vládě. Od té doby to tak jako kolísalo. Zajímavý je, že se vám úplně jako nedaří jako vysvětlit lidem, že jste mě jako pravdu, jo. V mnoha věcech, jo. Protože ty průzkumy, oni vás budají do kolonky ostatní, nebo tam je 1%, což je takový jako za mě škoda, no. Měli bychom se z toho rozhodně poučit. A my jsme shodou okolností teď měli s předsednictvem zelených strategické plánování, kde jsme se tady tomu věnovali. Vlastně Co to je takový strategický plánování? To je vlastně schopnost se podívat na tu situaci tak, jak teď, kde se teďka nacházíme, a říct si, jakou v tom může hrát strana zelených roli, jak vlastně může co nejlépe komunikovat svoji politiku. A mimo jiné jsme tam třeba mluvili i o té neschopnosti komunikovat to, co si myslím, že zelení dělají dobře, a to je to vizionářství. Ta schopnost vlastně dívat se do budoucnosti za dva rohy a říkat, tohle bude jednou v budoucnosti potřeba, ale ve chvíli, kdy proto nejste schopen získat nějaké partnery, tak samozřejmě se buď úplně vydělíte a vypadáte jako mimozemšťan, a to, že vám někdo za 10 let zapravdu, to je vám k ničemu, anebo vlastně se to potom zvrhne do něčeho, co jste na začátku vůbec nechtěli, takže ta komunikace tam bude hrozně důležitá. To je takový zvláštní, podle mého soudu, jo, většina veřejnosti se domnívá, že mít jako velký kouřící továrny a pokud možno co největší jadernou elektrárnu je pro nás jako dobře. Zatímco ty zelený nám chtějí škodit tím, že nechtějí ty kouřící továrny a nechtějí mít obrovskou jadernou elektrárnu. Upřímně řečeno, já když si vzpomenu, na tady v tom studiu byly ty předvolební debaty, bylo to v září a na začátku října, je to opravdu půl roku, jo, tak se tady úplně vážně mluvilo o tom, že to bude dostavovat Rosatom. Jo. Úplně vážně se to tady jako řešilo, a to nebyly jako bizarnosti typu KSČM, to byly normální politické strany, které tady jako debatovali o tom, že. No, jako ale když pan předseda zareaguje, tak já bych jenom chtěla říct jednu věc. Já si myslím, že teď vlastně teprve vychází najevo, jak hrozně důležitá jako odolnost jednotlivých domácností, obcí, celého státu. To znamená, že se nemůžeme spolehat jenom na to, že budeme mít jeden centrální zdroj a ten nás všechny zachrání, no, ale že je hrozně důležitý podporovat právě to, v čem už přišel. No, to asi nikdo nechce jako slyšet. No, asi nikdo nechce úplně slyšet, jako slyšet, jako že nás zachrání obrovská elektrárna, hodně komínů, který hodně kouří, a tím to bude jako dobrý. No, nebude. Nebude, no. A počkejte, a pane Šmardo, vy jste mě jako překvapili, jo. Já jsem si myslel, že ČSSD vedete jako zdárně do nuly. Jo, a teď Median, protože o vás oni moc slyšet a tak, a teď Median vám dal 5,5%. Hejte, myslíte si, že je to kvůli vám nebo navzdory vám? Podívejte se. Já provokuju. Ne, je hloupost hroutit se pod průzkumy, ve kterém vám najdou dávají 3% a podobně. Stejně jako je nesmysl slavit průzkumy, které vám dávají 5,5%. Důležité jsou trendy, a ten sestupný trend sociální demokracie byl prostě způsoben tím, že jsme nasekali strašnou spoustu chyb v těch posledních letech, a za ty chyby jsme tvrdě zaplatili a ještě za ně budeme chvíli platit. Jo, podívejte se, já se chci velmi vážně bavit o budoucnosti, chci se bavit o tom, jak transformovat Českou republiku, a kde kdo si na mě vždycky houkne prostě Vrbětice, že jo. Takže prostě já vím, Hamáček a Paroubek nejsou takhle. Já jsem třeba čet, že Paroubek chce být prezident, aby prej vrátil dluh společnosti. No dobře, tak to jsem vážně pomalu vracet i bez toho, ale na druhou stranu sociální demokracie podle mého názoru prostě potřebuje lidem jasně dát najevo, že si dokázala ty chyby přiznat,
že se normálně se za ně omluvit, přiznat je a prostě začít od znovu. Ale samozřejmě to nám ti lidé musí nejdřív uvěřit. A dokud nám to neuvěří, tak to prostě vždycky bude tu tři, tu pět a půl a bude to takovýhle rozpěl. Co dělá Bohuslav Sobotka? Je pořád členem sociální demokracie? Bohuslav Sobotka skončil v politice, věnuje se svojí práci, pracuje ve větší firmě a myslím si, že je v tom docela úspěšný a myslím si, že... Bohuslav Sobotka uživí dobře, to chápu, to nepochybuju. Jsem říkal Martin Bursík a jeho vizionářství, že vlastně je nedoceněný, typicky. Martin Bursík je nedoceněný, on si vzal Kateřinu Žák, která to slízla za nějaký okno. No dobře, ale to takový okno můžeme mít jako každý. V televizi, u zkoušky, okno jsme měli každý, kdy nedokážeme definovat, co je biomasa. A on i ona si to jako slízli, ale to mělo hlubší jako příčinu, ale jsou jako nedocenění. U vás Bohuslav Sobotka, podle mě je to jako stejně, je to nedoceněný politik. Je to tak, Bohuslav Sobotka patřil k nejlepším českým premiérům, které jsme měli v České republice. Byl to člověk, který neudělali jste mu nabídku, aby se nějak jako vrátil? Nebo... On nechce, my jsme si o tom povídali, on nechce, on prostě skutečně, jako ono to není jednoduché, když prostě jemu je 50 roků a chce být úspěšný v tom, co dělá a ono jako nejde si každou chvíli Já chci začít další kolo otázek, kandidáti na prezidenta, víte, proto jsem to trochu... Mě Bohuslav Sobotka je člověk, který pro Českou republiku udělal strašně moc, Česká republika by se za to měla vážit a kdyby se rozhodl, že se do politiky bude chtít vrátit, tak já bych mu za to byl vděčný. Já si pamatuju, že jsem čekal na prezidenta republiky na Pražském hradě se štábem, měl se natáčet rozhovor a bylo tam nějaký zpoždění. Jo. Tak jsme tam jako čekali, nevěděli, co se děje. A o patro níž v té době, když my jsme čekali, on ukazoval Miloš Zeman holý tehdy na Bohuslava Sobotku v té ikonické fotografii nebo ikonické scéně, to si pamatuju. Když jsme u těch kandidátů na prezidenta. Myslím, že to gesto určitě vypovědělo mnohem víc o Miloši Zemanovi než o Bohuslavu Sobotku. On tam přišel připraven s papíry, s podklady a Miloše Zemana to nezajímalo. Kandidáti na prezidenta. Když se na to teď koukáte, Andrej Babiš je v čele, uvidíme, jak tím zamíchá zítřejší hlasování o konfliktu zájmu a jeho mediálním impériu, to nevím, je v čele. Také neoznámil, že kandidovat bude. Na druhém místě Petr Pavel a pak je taková změť kandidátů, z kterých teď začíná trochu vyčnívat Josef Středula. Otázka k vám. No tak víte, ono postoupit, vyhrát první kolo nemusí být příliš významné, pokud máte nadpoloviční většinu lidí, kteří vás nesnášejí, pak v tom druhém kole jako prohrajete. No. Já jsem přesvědčen o tom, že Josef Středula bude dobrým kandidátem na prezidenta, pokud se rozhodne kandidovat. A to proto, že já jsem přesvědčen o tom, že Česká republika se potřebuje zbavit té éry, kdy už 8. rokem je ústředním tématem české politiky, jestli je Andrej Babiš fajn chlap, nebo jestli je to zloduch. Jo. A to je něco, co jako si Česká republika nezaslouží, aby prostě byla obětí. A vy jste v tom tak jako na rozpad. Ne podle Hamáčka fajn chlap, podle vás zloduch. Ne, já si hlavně myslím, že to není téma, které je pro budoucnost České republiky důležité. Opravdu. Já si myslím, že je to prostě úplně jedno, že prostě musí přestat politika být jakoby anketou popularity jednoho člověka, ale musí... A Josef třeba má jednu velkou výhodu. Celý život se věnuje tomu, že hájí zájmy lidí, kteří to potřebují. A to jako to není samo sebou. Jo. Já když se s Josefem Středulem... Akorát ono nikdo nezná, jo. No tak on ho nikdo nezná. Já jsem viděl známost jména Josefa Středuly asi 38% nebo něco takové, což jako není úplně optimistický. Jo. No jasně, bude muset makat. Dobře. Je z toho znát a já si myslím, že z toho... Josef Středula pro sociální demokracii. Ano, pana prezidenta našeho současného je znát, že vlastně on by si evidentně přál, aby druhé kolo byl Josef Středula versus Andrej Babiš, že i vlastně jako podpořil oba dva kandidáty. To znamená, že si myslím, že jako by se mu nelíbilo, kdyby se do tohoto výběru dostal generál, nebo bych řekla bývalý generál Petr Pavel, který samozřejmě v té současné situaci si myslím, že by měl hodně relevantnosti. A pro vás, víte, ono, Zelení měli blízko k Václavu Havlovi, také jednou, pamatuju si plakáty, že vás podpořil ve volbách, nevím, v kterém roce to bylo, to se přiznám, že už si nepamatuju, ale měli jste blízko. Václav Havel byl prezident, který jako jediný získal mezinárodní věhlas, skutečně mezinárodní uznání a byl to taky jako jediný prezident vizionář. Ten jeho akce na lidský práva teď vidíme, že byl správný, když je to
možná po 20 letech. Když tehdy byl ve funkci, tak mu bylo vyčítáno, že rušil ty zbrojní podniky nebo že nechtěl pokračovat v té velké zbrojní výrobě a tak dále. Teď se ukazuje, že byl vizionář. Já nevím, jestli z těch kandidátů někdo splňuje teď takovéhle kritéria, ale vy by se to jako pojmenovat měli, ne? Tak já nechci, aby to znělo jako placatě, ale já, když se podívám vlastně na to, jak jsme debatovali o budoucích kandidátech ve straně zelených na prezidenta nebo prezidentku, tak tam samozřejmě zaznívaly i hlasy o tom, že bychom se měli dívat i na kandidátky, nejenom na kandidáty. A je pravda, že vlastně jednou z kandidátek je například Danuše Nerudová, která určitě je jako velmi erudovaná, ale zároveň vlastně je vidět, že v těch vrchních pozicích tu podporu nemá. Já teď nevím, ona byla tady u mě ve studiu a já jsem to moc jako nepochopil, protože ona byla hrozně jako nejistá a vypadalo, že vlastně to moc jako nechce. Jo. Tak já jsem přesně nevěděl, proč je kandidátko na prezidenta, když z toho byla tak nervózní. Tak nedokážu za ní odpovědět, ale vlastně jenom jako vyjadřuju to, co cítím vlastně za nějakou skupinu obyvatel, kterou já jsem v kontaktu, že vlastně ten budoucí prezident nebo prezidentka by měla mít i kvality, které se týkají kandidáty. Víte, na co narážím? Vy jste to jako pochopila správně, jo? Jako pocitově. Já narážím na Zuzanu Čaputovou. Jo, tam jsem to tak jako směřoval. Protože Zuzana Čaputová najednou se objevila jako jméno, které nikdo vlastně nebral vážně. Ona se proslavila jako bojovnice proti nějaké skládce, v podstatě jako ekologická aktivistka ve svém bydlišti byla známá a všechno v tehdejší době do sebe jakoby zapadlo. Společenská atmosféra, její osobnost, její nepopiratelný půvab a schopnost mluvit a vyvolávat prostě příjemné emoce a všechny tyhle ty věci, které můžeme popsat, se prostě zapadly do sebe v jednom okamžiku a zvolena byla. Myslíte si, že takovéhle jméno typově se může ještě objevit, nebo už budeme vybírat z těch, kteří jsou v té řadě fortuny? Já jsem viděl, to je sásková kancelář, která doplňuje různý ty kandidáty, kteří se jako hlásejí. No. Jako může se ještě objevit. Já ho zatím tady nevidím a vlastně to, co vnímám já, je, že mezi těmi demokratickými nebo demokraticky smýšlejícími celky vlastně vládne přesvědčení, že pokud tady hrozí, že se Andrej Babiš stane prezidentem, tak je vlastně mnohem konstruktivnější a státotvornější negenerovat mnoho a mnoho různých kandidátů a kandidátek, ale naopak se snažit sjednocovat ty síly tak, aby na konci teda někdo měl šanci. Pane, ty jsi úplně stejný téma. A teď jenom, víte, co mě napadá, že jediným kandidátem, který teď v těch seznamech jako není, jo, by mohl být společný kandidát vaší koalice, kterým by mohl být Petr Fiala. Jo. Jinak mě nenapadá nikdo nový, který by mohl prostě se objevit. Tak hodně se o tom mluví spíš v médiích, než mezi námi. Naši předsedové teď intenzivně řeší, kdo bude za nás, za Spolu, případně za celou vládní koalici kandidát na prezidenta. Já v tuhle chvíli z těch kandidátů, kteří jsou, tak taky nevidím zatím nikoho, kdo by opravdu nějakým způsobem vyčníval. Bohužel vyčnívá akorát pan Babiš, ale já bych si moc přál, aby náš prezident neměl hrát jako lobbystický nástroj pro ochranu svého biznesu. Víte, co si myslím, že Babiš to být nemůže, jo? Že Babiš spolehlivě postoupí do druhého kola, ale on má tak velký množství lidí, kteří ho opravdu nesnesou přes nadpoloviční, že vlastně ve druhém kole zvolen být nemůže. Jo, upřímně, kdyby bylo na mě, no tak já mám samozřejmě velké sympatie k našemu otci zakladateli Miroslavu Kalouskovi, ale ten oznámil, že nebude už kandidovat. To je stejný případ, on má tolik nepřátel, že zvolen být nepřátel. V podstatě nemůže, no. No, takže já tam zatím z té plejády těch současných ohlášených kandidátů nevidím nikoho, kdo by mohl být jako dobrý prezident. Já teda ty lidi vidím a myslím si, že samozřejmě já fandím Josefu Středulovi z těch důvodů, o kterých jsem mluvil, protože si myslím, že umí vrátit politice ten rozměr, který má mít. Ale na druhou stranu, jestliže jsme tady se bavili o Danuši Nerudové, tak to není žádná, jak tady bylo naznačováno, že tak jako sedí v koutě. Kdy to ona dokázala, a to byl skutečně pytel blech, s Janou Maláčovou dát dohromady tu důchodovou reformu. To nebyla žádná legrace. A to je dokument, ze kterého je současná vláda konec konců, abych ji taky jednou pochválil,
ale bych ji pořád nekritizoval, tak z ní vychází z toho dokumentu a vlastně z něj čerpá při těch jednotlivých změnách, které prostě nezapomeňte, že já jako uřídila 40 lidí při takhle složité práci. Jo, já vím, ale víte, já už se okolo té politiky motám fakt 30 let, jo. A já už jsem těch důchodových komisí zažil. Já už ani nevím, jak se No, jasně, ale tahle to dotáhla do konce. Bezděkovu komisi a další a ono vždycky to nějak tak zemřelo. Tahle to dotáhla do konce a jenom ještě k té Danuši Nerudové řeknu, na druhou stranu funkce prezidenta není jediná funkce jako ve státě. A já bych Danuši Nerudovou lidi tohohle typu rád v české politice viděl, ale nemusí být všichni prezidenti, že jo? No, ale Josef Středula by byl lepší, chápu. Další téma, pane Otici. Jako ta sociální situace mnoha rodin opravdu je a bude téma v příštích jako měsících. Opravdu není možný si jako zavřít oči a říkat, máte se všichni dobře, jen to chvilku jako vydržte. Lidé opravdu začínají být nervózní. Jo. Máte nějakou představu, co s tím jako dělat? Já mě třeba bavil Miloš Zeman, který říkal, že cenová úroveň je věc České národní banky. Že ho to jako nezajímá. Což svým způsobem jako je, ale Česká národní banka může hýbat s úrokem a nic jiného jako udělat nemůže. Vláda těch nástrojů má celou řadu a podstatně víc. A něco se dít jako bude muset. Myslíte si, že tam je plán? Jako, nebo v případě, že jo, jaký? Víte, protože současná vláda vyčítala Andreji Babišovi, že je chaot, což teda nepochybně byl a že nemá plán. A říkala, že plán má. Akorát já nevím, jaký. Ne, on tady je rozdíl právě mezi tím chaotickým vedením, že ten plán se nejdřív připraví, odpřipomínkuje odborníky a pak se teprve prezentuje. Proto jako mluvit o částech plánu mi přijde opravdu chaotický a pak lidi propadají buď zlosti anebo nějaký přehnaný naději, ale z toho, co zatím bylo i veřejně řečeno, tak třeba se mi líbí myšlenka ministra Síkely, který mluví o jakýmsi energetickým ne paušálu, ale tarifu pro chudší obyvatelstvo, aby se jich nedotkly tolik ty ceny energií. Protože vy musíte najít jako mechanismus, kterým zamířit adresy. Tak ty ceny energii se postupně propíšou do všech cen de facto. No jasně. To je jako pokud ceny energii letí vzhůru. Síkala, to byl tak jeden z takových těch králíků z klobouku, který po několika haváriích těch kandidátů na ministra průmyslu jako uspěl. A nevím, myslíte si, že to funguje dobře, to ministerstvo? Já jsem slyšel, že tam odchází náměstci, on tak chodí do televize, ale nic jako zatím. Tak ono zaprvé je tam... Když jsi takový nepříjemný, ale tak... Ne, já tomu rozumím, ale tak zaprvé je tam pár měsíců, za druhé musí dojít k nějaké obměně i toho ministerstva, protože prostě jsou tam lidi, kteří jsou loajální buď panu Havlíčkovi nebo panu Babišovi a v tom prostředí se hrozně blbě pracuje. Takže já bych mu nechal ještě nějaký čas pro to, aby opravdu to ministerstvo převzal vlastně v celku a neměl tam lidi, kteří mu nastavují miny, po kterých on prostě musí chodit. Jak... Já nevím, jestli jste byl na ministerstvu, já jsem nadělal náměstka chvilku a můžu vám říct, že na ministerstvu se prostě obecně hrozně blbě pracuje. Jo? Téma je sociální situace, já se omlouvám, že těch min na těch chodbách různých ministerství je tolik, že v podstatě pak už nemá cenu to počítat. Jo. Jenom chtěla krátce zareagovat vlastně i na tu vaši předchozí otázku. Já nejsem člověk, který by jako z principu chtěl někoho kritizovat jenom proto, že někdo sedí ve vládě a já tam nesedím. A jako myslím si, že každá vláda, která v dnešní situaci trá jako dvojnásobně těžká, než byla před rokem a před dvěma, si zaslouží pochval za to, co se jí daří. A to, co chci říct, je, to je jako jedna z věcí, kde já vidím problém, aspoň sama za sebe. A to je to, že ta současná vláda se vlastně chytila do pasti toho svého prohlášení, že nebude zvyšovat daně. Zároveň samozřejmě ale ODS společně s ANO prosadili zrušení superhrubé mzdy. To znamená, to se potom propsalo do velkého dluhu. Tam vlastně došlo jako přechodu z veřejných financí do soukromých financí, takže došlo k velkému odlivu. A teď jsme v situaci, kdy místo, aby po covidu docházelo znova vlastně postupně k růstu a narovnávání veřejných financí, tak dochází k absolutnímu opaku. A určitě se brzo dostaneme do okamžiku, kdy už nebude odkud brát. Zároveň se musíme podívat na historickou situaci, kdy vlastně od roku 1993, kdy se nám změnil daňový systém, tak vlastně daně, a je to velmi nepříjemná věc a všem se omlouvám za ní, ale musím ji říct, zdanění vlastně, které od roku 1993 máme až do dnešního dne, se
nejvíce pozitivně projevuje pro lidi vysoko nebo výše příjmové, to znamená od střední vrstev výše, zatímco pro nízkopříjmové domácnosti naopak vlastně ten efekt je čím dál tím horší. To znamená, no, máme tam veřejné ten daňový finance, bonus, ale... Ano, ale ty veřejné finance jsou čím dál tím víc závislé na těch nízkopříjmových domácnostech a čím dál tím méně na těch vyšších příjmových. A když se podíváme na to zdanění, kdy v roce 93, jestli se nepletu, tak to bylo 49% daň z příjmu vlastně u fyzických osob a dneska je to nějakých 23 a 15, tak to je obrovská, a to, co jsem chtěla říct, to důležité je, já se domnívám, že bez změny daňového systému se prostě neposuneme dál, že v nějaké chvíli už nezbyde žádný jiný nástroj, než říct, musíme změnit daňový systém. Ale v tomhle se vláda jako zamkla, to má paní předsedkyně nebo spolupředsedkyně pravdu, jo. Vláda se zamkla do několika dogmat a ono jich trochu přibývá, jo. Nezvýšíme daně, což za této fiskální situace je opravdu problematický tvrzení. Neříkám, že neřešitelný, ale problematický. Současně zachováme šíři těch služeb státu tak, jak je, což něco jakoby stojí. Stoupá nám inflace, což na druhou stranu Andrej Babiš kritizuje vládu v tom, že de facto to vládě vyhovuje. Ano, je to pravda, protože samozřejmě se stoupajícími cenami stoupá výběr daně z přidané hodnoty. A teď se ještě zamkli do toho neplošného opatřování a takhle se jako postupně zamykají až na to, že vládní opatření, nemůžu souhlasit s tím, že jsou to systémová opatření. Posílat 5000 korunový dáreček lidem s poslaneckým platem je prostě nesmysl. Je prostě nesmysl. A to už zrušili. Poslanecký plat byl, no, tak dobře, tak bylo 83 tisíc čistýho, teď tak, je to hrubýho a poslanci tak, už mají víc. Ale co by vláda skutečně měla dělat, je efektivně bojovat proti té drahotě, která dneska je. A proti tomu se dá bojovat například tím, že by se přijal ten zákon, konec konců my vám to doneseme, máte to napsaný, o snížení DPH z potravin na 5%. Je to standardní věc všude v Evropě. A to by teď pomohlo, protože já nevím, kdy jste byli naposledy v obchodě, ale jako každý týden zdražuje jídlo. To samé se týká těch energií. My jsme navrhovali, jsme to přibližně před 2 měsíci, aby se přistoupilo k tomu, aby se jednalo s ČEZem o stažení energie ČEZu z burzy. Ve Francii je to běžné. Na burze se obchodují pouze přebytky toho, co ve Francii vytvoří. Není to problém ani s menšinovým akcionářem, pokud ta marže bude zisková. Tohle jsou kroky, které by se velmi rychle měly udělat. My nemůžeme jakoby vzdát ten boj s inflací, s tím, že se s tím nedá nic dělat, ať zdražuje, a řešit to tím, že budeme lidem posílat dárky. To prostě to je, protože tím tu inflaci ještě víc roztáčíme. My skutečně my jsme se asi v tomhle nepochopili úplně. Já když jsem mluvil o státních financích, tak beru jako za fakt, že ten poměrně katastrofický stav státních financí opravdu výrazně přispěl k růstu cen. No, že to prostě tak je, že ten bilion korun za 3 roky, který jsme si půjčili a vrhli do ekonomiky, k tomu jako by výrazně přispěl, a k tomu mě samozřejmě vede to, že Němci mají 7% inflaci, Francouzi myslím 5% inflaci a my máme možná 15. Teď a některé tím, hloupé kroky minulé vlády, podobně hloupé, jako je tento krok současné, tak skutečně byly tehdejší opozicí oprávně kritizovány. A dalším takovým, a tady dávám zapravdu i Magdaléně Davis, dalším takovým hloupým krokem, který jenom přispěl k inflaci a nic pozitivního nepřines, bylo to zrušení superhrubé mzdy. Prosím jenom velmi krátce, pana Otise, jako jediného obránce vládní koalice, brání to statečně, ale v některých věcech jsme proti němu 3, někdy 2. Já nebudu brečet, jako když jsem tady byl s panem Nacherem, který brečel hodně, ale jako snižování DPH určitě ne, protože je to plošní opatření, který se dotkne lidí, kteří to nepotřebují, a my nejsme ve stavu, naše finance nejsou ve stavu, abychom si to mohli dovolit, protože i to snížení znamená to, že vytváříme další dluh do naší budoucnosti, ať našim dětem nebo i nám samotným. Druhá věc, zvýšení daní, to v žádném případě. My jdeme přesně tou cestou, my musíme osekat stát, aby ten stát byl efektivní. Když to známe jako podnikatelé, první, co děláme, tak musíme zjednodušit procesy, zjednodušit agendy toho, co ten stát dělá. Samozřejmě se to může dotknout nějak. A děje se to, víte, mě jako v dnešní době fascinuje jedna věc. Jo. Množství poboček různých úřadech po okresních krajských městech.
Jo? Já jsem si říkal, že když jde digitalizace a máme to jako vyřizovat jako na dálku, že nepotřebujeme tolik baráků, různých pozemkových fondů, finančních úřadů, ale to se jako nezdá, že by se nějak... Rušíte pobočky na malých městech, ale na úřad vlády jste přijali 100 nových lidí. Já vím, protože mají nový dva ministry, to je jasný, jo? To zase v tom nekoupejte. Neporovnávejme jako hrušky s jabkama. Ta efektivita státní správy je... Efektivita jako je strašná. Jo, ona ta digitalizace, o který mluvíme, kterou chceme dotáhnout do konce během 4 let, tak nesmí být jenom o tom, že nahradíme to lejstro tím, že bude v PDF v e-mailu, ale jde o to tu agendu zjednodušit. Tam je tolik složitostí v celé státní správě. Pani Davis, Já jsem si vedle ministra pro legislativu, jehož jméno jsem znal, a panu si tu fotku, když ho jmenovali, pak uvědomil, že vlastně Ivan Bartoš je vicepremiérem pro digitalizaci. A vlastně jsem si uvědomil, že jsem o něm taky dlouho neslyšel. Já si myslím, že má spoustu práce na ministerstvu pro místní rozvoj, takže asi o něm ještě nějakou dobu neuslyšíme. Ale já jsem chtěla zareagovat... Jsem to říkal, že na těch ministerstvech se strašně blbě pracuje. No. Já jsem jenom chtěla zareagovat na to, že vlastně proces digitalizace v této chvíli znamená, že všechny orgány státní správy i samosprávy vyrábějí dvojí typ dokumentů. A to je v listinné podobě a pak je v nějaké online podobě. A to, k čemu vlastně by měla digitalizace sloužit, to znamená, aby vlastně nikdy nebyli úředníci, ale byli jenom ajťáci. Tam ještě dávno nejsme a dlouho tam nebudeme. Takže vlastně to, co my řešíme i na těch jako malých obcích a Mníšek pod Brdy, kde já jsem starostkou, je malé město, tak je vlastně to, že úředníci, ne že se jim jako s tím zmenšuje práce, jim nabývá práce. Oni vlastně musí zvládat veškerou administrativu tak, jak byla vždycky dřív dělaná, a zároveň musí zvládat jakoby tu digitální administrativu. Do toho běží dvojí skartační proces. Chudáci a do toho... úředníci. Ano. Chudáci úředníci, pánové a dámo, teda dámo a pánové, nefakt, už přesluhujeme 5 minut, já budu mít průšvih z režii. Já vám musím poděkovat za debatu, já jsem rád, že jste přišli. Děkujeme za pozvání. Děkujeme. Taky moc krát děkuju za pozvání, díky moc. A vám děkuju za pozornost.